Takže tohle všichni znáte, akorát, že je to zremixovaný, ale je to kešky, já to jdu zkusit. Já si to doprsky zkusit, jo. I když je to kešky. Tam je chvilka, má fakt hodně. Chvilka má tolik, ty vole, já nestíhám vůbec sledovat. To skoro je hrozný. To skoro je strašný. Jako chvilka má, to fakt nezvládám. Tady tahle sekvence je divná. Jo, já nevím proč, já vždycky, když, ty vole, já vždycky, když hraju dlouho, tak mě někdy prostě klouže ovladač z ruky, že místo, abych ho držel přes celé, tak ho držím úplně na krajíčku a úplně cekým, jak mi vypadává z ruky, a nevím proč, prostě, jsem se hrozně soustředit na to, abych ho držel pevně, jinak se to pak blbě hraje, ale 25 je fakt dobrý skóre. Na to, jak jsem to lámil.